Na pozápasové tiskové konferenci po utkání FC Slovan Liberec CSKA Teplice vítáme domácího trenéra Pavla Hofticha. Dobrý večer. Dobrý večer. A na úvod ho jako tradičně poprosíme o shrnutí dnešního zápasu. Tak první polčas jsme nebyli dobrý, prohrávali jsme souboje, byli jsme nedůrazní, spousta hráčů hrála pod své možnosti. Z mého pohledu jsme nepůsobili tak týmově, jako jsme zvyklí. Přesto jsme si vypracovali nějaké šance, včetně penalty, kterou Rambo neproměnil, ale určitě jsme s tím prvním polčasem nebyli spokojení ani s výkonem, ani s výsledkem. Teplice z mého pohledu vedli zaslouženě. Chtěli jsme s tím udělat druhý polčas, hlavně to dostat víc do emocí, do toho, aby hráči tam dali srdce. Prostřídali jsme kluci, kteří přišli, ať to byl Rondič, Faško nebo Nečas, přinesli oživení a dočkali jsme se vítězné branky. Jsme za to rádi, protože ten zápas nás nezastihl úplný pohodě a nevyvíjel se dobře. Děkujeme za zhodnocení a teď už půjdeme k dotazům. Jeden dotaz poslaný v 89. minutě, přes toho nepřeskočíme. Vzhledem k průběhu zápasu, bod je málo nebo ne? Tak vzhledem k průběhu zápasu, bod v tu dobu už by byl málo, chtěli jsme vyhrát, ale musíme brát, že tam byla i šance Vukadinoviče po zaváhání naší obrany, a konec to Milan Knoblouk vyřešil, ale říkám, dlouho se to vyvíjelo, takže bod by byl třeba i dobrý, a konec jsme rádi za vítězství. A teď už aktuálním dotazům. Otřásla s týmem vlastní branka už ve 14. minutě? Já si nemyslím, že by otřásla ta branka, já si spíš myslím, že dneska jsme prostě chytli takový ten zápas, který musí logicky někdy přijít, že třeba uši od některých hráčů prostě tam nebyly výkony, na který jsme zvyklí. Když bych to bral první polčas, tak minimálně 5-6 hráčů nehrálo na své možnosti. Působili jsme komplikovaně, nejednotně, netýmově a přesto jsme si vypracovali šance, tak to nebyl výkon, na který jsme třeba zvyklí. Takže určitě to nebylo o té brance, co jsme dostali, protože už předtím tam bylo varování, to bylo o tom, že první polčas jsme prostě nebyli důrazní, nebyli jsme důslední. Další důležitý moment byla neproměněná penalta, byla špatně kopnutá, a co jste v ní Rambovi řekl? Tak určitě byla špatně kopnutá, na druhou stranu Rambo předtím penalty proměnil, teď on ji nedal, důležitý bylo, že se z toho oklepal a nakonec skóroval, takže vrátil to tou brankou v pravý čas. Co poločasová přestávka, bylo při ní v naší kabině dusno? No, neříkal bych dusno, něco jsme si tam směrem k hráčům řekli, spíš to bylo o tom, že opravdu my to máme celý postavený na týmu a na tom, že dodržujeme jednoduchý principy, které chceme, a dneska kluci chtěli občas vymyslet něco jiného, ten terén, nechápou, že ten terén tomu nepřeje a zbytečně si tu hru komplikovali a nebyli jsme prostě důrazní. Teplice mají dobrou šňůru za sebou, teď mají hodně šikovných kluků, mladých, a my jsme věřili, že přetlačíme silou, a bylo to spíš v obráceně, že ty souboje jsme prohrávali my, takže spíš jsme apelovali na to, aby jsme prostě přitlačili na pilu. Jak jste prožívali ten závěr? Nejprve zaváhání Knoblocha, pak gól Rondiče a pak ještě zkoumání VAR? Tak jsou to infarktové situace, protože nikdy nevíte, samozřejmě tady ta situace u Milana Knoblocha, kdy mu ten balon zarotoval, tam bych řekl, že hrubá chyba byla, že tam ta malá domů šla, protože terén už byl jakoby hodně, hodně špatný a pro toho golmana je to velmi složitý. Nakonec to Milan vyřešil, gól Rondiáka, nádherný centr od Johna Moskery a ještě zkoumanej VARem a zároveň zkoumanej i tam nějaký souboj v poslední minutě, tak samozřejmě nikdy nevíte, jak to dopadne. Podle VARu, já si myslím, že hlavně za ten druhý poločas prostě si to vítězství zasloužíme. Šli jsme za ním, nešpekulovali jsme a rvali jsme se. K velkému obratu hodně pomohla opět i střídání. Přibývala u vás nervozita postupem času? Dlouho se to nevyvíjelo podle vašeho vysněného scénáře? Tak my jsme říkali hráčům v poločase, že nemají moc času na to, aby si udrželi to místo v sestavě, že musí naskočit okamžitě, že jinak se sáhneme ke střídání, protože jak Faško, Rondič, tak Nečas pracují dobře na tréninku a zasloužejí si to. Nakonec jsme se rozhodli kvůli tomu, že Káfa dostal žlutou kartu a vlastně Kamil pak taky.
šli jsme do větší ofenzívy, změnili jsme to s tím, že jsme hráli spíš 4-1 s tím, že Sáďa je natolik komplexní fotbalista, že to stačí všechno oběhat a Mišo Faško tam skočil velmi dobře, měl tam skvělé přihrávky, stejně tak Rondia, který vyhrál souboje a Nečas tam taky přinesl kvalitu, takže všichni tři, co přišli, zaslouží pochvalu. Co říkáte na oba útočníky? Nejprve Michal Rabušic, ten se prosadili přesto, že nedal penaltu, ukázal, jak dobrou mentalitu má. Tak jo, Rambo samozřejmě na tomhle terénu to nemá úplně jednoduchý, je potřeba vidět, že my jsme celý týden trénovali na Umělce, takže zase i pro něho není to žádný elastický elegán, takže pro něho taky je to složitější vyrovnat se s těma terénama. Každopádně dal důležitou branku, vyhrál hodně soubojů a Imad Rondič dal tu vítěznou branku, takže když oni dva potom tam jsou a je tam hodně míčů do vzduchu a do nátlaku na soupeře, tak je to pro každou obranu velmi těžký. Jste zmínil Imada Rondiče, ten se dnes znovu trefil, je ideálním žolíkem, vyrůstá ve velmi produktivního hráče, dříve ho trápila koncovka, teď branky dává pravidelně, zlepšil i zakončení? Tak zlepšil zakončení, umí to uklízet, to bylo ale vždycky, on to umí uklízet na tréninku, teď se na to soustředí ještě víc a říkám, někdy je nevypočítatelný pro nás, pro trenéry, který s ním pracujeme, takže v tu chvíli je logický, že pro obranu soupeře je nevypočítatelný ještě dvakrát tolik, když ani my nejsme kolikrát schopni pochopit, kam vlastně běží. Jo. Takže dal krásnou branku a to je strašně důležitý, vyhrál spoustu soubojů a s Rambem, když jsou ve dvojici, stejně tak, jak to bylo třeba v Plzni, tak jsou nepříjemný pro každého soupeře. Vypadalo to z vašeho pohledu na smolný scénář, nakonec skončil euforickým obratem. Jak podobné zápasy z pozice trenéra prožíváte? Jo, tak dneska to byl infarktový zápas, protože samozřejmě věděli jsme, co ty tři body v tabulce udělají. Taky jsme věděli o síle Teplic a že mají momentálně to mužstvo velmi slušně vedený trenérama, zároveň měli sérii bez porážky. V tu chvíli vlastně my pod určitým tlakem, oni relativně řekněme v pozici, když tady něco urvou super a prohráváte, tak to bylo velmi těžký, jsou to stavy infarktový, závěr jsme si užili. Příští víkend vás čeká derby s Jabloncem, bude motivace o to větší, že jim máte co vracet po tom domácím zápase? Tak my jsme ten zápas doma byli po covidu, zasáhlo to víc hráčů, Jablonec si nás vychytal, zaslouženě vyhrál, hráli tady velmi dobře. Samozřejmě teď záleží na tom, jaký bude hřiště, co se do toho týdne stane, protože nikdy nevíte v této době, co se do toho týdne stane. Pro nás je dneska důležitý, že jsme dokázali sílu morální a otočit zápas, který se pro nás nevyvíjel dobře, to se vždycky cení. Děkujeme za odpovědi a těšíme se při příštím zápase. Díky, mějte se, naschle. Domáci do toho chodili hodně důrazně, i potom samozřejmě ty odražené míče a potom taková ta přechodová fáze, kdyby jsme si to měli sklidnit a možná podržet víc míč nahoře nebo dojít si pro faul, tak se nám to tolik nedařilo. Dostali jsme gól na 1-1, no a v zápětí jsme to ještě mohli zase strhnout na svoji stranu. Buky tam měl golovku. Nedali jsme to a domáci nás potrestali v 90. minutě. Myslel jsem si, že už to zvládneme do toho remizového stavu. Mužstvo to odpracovalo velice solidně, ten zápas byl opravdu hodně těžký a v některých fázích se k nám ta štěstěná nepřiklonila a soupeř nás potom za to i potrestal, takže jsem zklamaný z toho, že jsme tady nezískali minimálně bod, ten zápas jsme měli rozehrán velice dobře, ale prostě musí se hrát celý 90 minut a škoda, že jsme nepřidali druhý gol. Myslím, že ten zápas potom mohli dotáhnout do 3bodového zisku. Jak podobný průběh mrzí, protože ono to dlouho vypadalo, že ten výsledek sice Liberec tlačil, ale držíte poměrně pevně v rukách. Ta defenziva dobře pracovala, ale říkám, čím více blíží ten závěr zápasu a domácí hrajou na čím dál tím větší riziko a prostě ty dlouhé míče, máte to někdy o tom štěstí, právě o čem jsem mluvil, že se to někde odrazí, propadne, někde prodlouží míč, prostě povede se dobrý centr a to riziko už je potom na tom, že doopravdy buď to zvládnete nebo ne, ale my jsme právě v této pasáži neudrželi míč vůbec nahoře a doopravdy se to na nás valilo, takže byla možná jenom otázka času, kdy ten gol dostaneme. Tam, kdyby jsme byli víc nebezpeční, tak si myslím, že
je, dalo se nachytat domácí v tom, že jsme mohli využít nějaký break, ale to se nám nepodařilo. Bylo třeba čárou přes rozpočet i to zranění Jakuba Mareše? No, tak zrovna ten, to byl nástup do druhé poločase, velice dobrá akce, velice dobrý centr Mouly, kdy tam dva hráči dojížděli a bylo to hodně nebezpečné. Takže samozřejmě střídali jsme Marise, ale nemyslím si, že to bylo vloženě o tom, že Marise zranil, protože on doopravdy pracoval vepředu, podržel tam v první půli míče, kdy tam ten útočník ty míče měl, druhý poločas už řízek těch míčů tam tolik neměl a my jsme byli pod větším tlakem, takže spíš to bylo o tom vyhrávat za ty defenzivní souboje a ty odražené míče a tam jsme potom začali trošku propadat. Nedala se i ta situace před tím druhým golem? Samozřejmě, tak jako od stoperu, jak je tam hodně hlavičkářů, byl tam i Knápa ještě defenzivní, já se na to musím podívat, samozřejmě v křídelním prostoru, řekl bych lehký centr a potom je to i o tom samozřejmě nabrat si ty hráče v 16. Doopravdy viděl jsem to jenom z toho, jak se blíží konec zápasu, tak tam vidím plno našich hráčů, plno soupeřových a určitě na dobrání této situace tak si to rozeberu, ale tady v tomhle toto, tam už musíte jít prostě na krev a tenhle souboj podstoupit s tím, že prostě ani ten hráč, což jsem viděl, celkem lehce hlavičkoval, měl by být v určitým souboji, aby byl pod tlakem a aby tak lehce nehlavičkoval. Co říct k výkonu Honzy Čtvrtečky, protože chytil penaltu a měl tam několik dalších výborných zákroků? No, tak zápas velice dobře zvládl, hlavně tou penaltu nás držel pořád nad vodou a myslím, že v těch zápasech roste. Těším se i na to, až odchytá nulu a bude to pro nás jako příjemné, ale musím ho pochválit, samozřejmě zvládá to. A myslím, že tomu mužstvu hodně pomáhá, ale říkám, my dneska nemáme body, to se špatně hodnotí vždycky. Prostě když nemáte body, tak co tady může člověk říkat, jako vždycky se líp hodnotí a vidí se daleko větší pozitiva v některých věcech, které já jsem tam viděl, ale samozřejmě, když se prohraje, tak je to špatně, ale já bych na tom našem výkonu, mě akorát mrzí to, že jsme to prostě nedotáhli aspoň do jednoho bodu, protože si myslím, že ti kluci to zasloužili a ten zápas odmakali a odedřeli. Ještě malým pozitivem zápasu je asi návrat do ligových zápasů Honzík Napíkal. On už sice odehrál pohár, ale v lize přeci jenom hodně dlouho absentoval. No a taky jsme rádi samozřejmě, protože teďka nám vypadl zase o víkendu, už měl být nachystaný zase nějak do toho kádru, do té nominace, zase nám vypadl na Opavu, ale teďka už tam byl. Musím říct, že tam schytal neskutečně moc soubojů, prostě v kterýma se dobře porval a já věřím, že bude teďka zdravý a že se bude snažit o to, aby se dostalo do té základní jedenáctky a myslím, že určitou kvalitu a určitá posila tomu, že se vrátil, je.